Phoenix Pro Dubbing uvádí. Copak, ty můj ďáblíku, jaký jsi měl den? Nejsi unavený? Nejsem, ukaž mi, co jsi přinesla. Ale, ty zvědavče, nech mě vydechnout. Ty jsi tak nedočkavý kluk. Tyjo, super, k čemu to je? Vydrž chvíli a uvidíš, našla jsem něco speciálně pro tebe. A, tady je to, snad bude fungovat. No, paráda! To je? Chceš si hrát s námi? Půjč mi to, prosím, jenom na chvíli. Ne, je to křehké. A kdyby se to rozbilo, už to neprodám. Prosím, půjč to ještě jednou. Ne, už jsem řekla, rozbil bys to. Ale až půjdeš příště, půjdu s tebou. Už jsem dost velký. Ne, už jsem řekla, je to nebezpečný. To je pořád to samý. Tohle nesmíš, tamto nesmíš. Takhle to prostě je. A teď čupej do postele. Zítra vstáváme brzy. Když se něco řeší, tak mě pokaždý pošle do postele. Nebaví mě to. No tak, vstávej, ospalče. Prospíš celý den. Snídaně je tady. Pane bože, to snad ne! Thank you.
českém znění Phoenix Produbbing 2013.